Už se na vás těší, šéfe. Probuď ho. Vybral jsi tu špatnou volbu. Nechceš mě masírovat? Dobře. Hlavně bych chtěl vědět, co tady děláš. Kdo tě sem poslal? Kde jsou moje drogy? Tak řekneš mi to, nebo budeš držet tu svoji skurvenou hubu? Já jsem se tě vysedl do těch tašek s pikem. Takže to chceš pozlím. Hele, podařilo se mi zjistit, odkud poslal Rigoberto tu zprávu. A vychází to triangulací přesně na tu opuštěnou základku v Žadci. Sakra, jestli je opuštěná, tak tam ty kamery nejspíš už nebudou. Znáš, lidi ukradnou všechno. Ale co dělá v té opuštěné základce? To by mě taky zajímalo. Jako zvládl bych ho hacknout, ale hned co tu zprávu poslal, tak zmizel jeho signál. Počkej ty vole. V té zprávě přece bylo, že Kolbis o tom ví? Je to ten člověk, co si myslím, že to je? To není možný. Ale Kolbis je přece mrtvej. Když ho zabil sám Raymond tehdy v Mexiku, když za žatecký Chávez vyjednal jeden z největších šeftů. Však jsi viděl záběry, jak se střelil. to letadlo, který tehdy spadlo do džungle. No já vím, ale jeho tělo se přece nikdy nenašlo. A pokud ta zpráva přišla z Žadce, musíme předpokládat, že to přežil. Takže pokud je naživu, tak se nejspíš vrátil do Žadce. A jelikož víme, že se Puel s Kolbisem zná, tak mohl Puel kvůli něčemu poslat Rigoberta za ní. Chápu, ale proč? Mezi jejich gangy je poslední dobou takový ticho předbouří. Je to možný, že to má prsty učím. V tom, co se bylo Raymond a ty řeky se spolu o něčem bavili. Protože to by dalo nejvíc přiblížit. Nejde nějak jinak zjistit, o čem se bavili? No ale asi vím jak na to, ale už jsem docela unavený. Zajet na kafe? Jo. Zvedni tu svou prdel. Čeká nás pohovor s ředitelem místního supermarketu. A šéf mýho kartelu? Co bude s ním? No však jo. Ve dne ředitelem supermarketu, v noci ředitel drogového podsvětí. Počkej. A kde mám jako svůj mobil? Sorry, měl jsem naspěch. Hele, a co máš jako v plánu vůbec dělat? Přijít tam a říct: dobrý den, tady Puel pro mě nakradl spoustu perníku a ten bych vám já teďka rád prodal. Jo a mimochodem, dělal jsem u DEA. Hele, chápu, že jsi něco takového viděl možná na Netflixu, ale v reálu to fakt nefunguje. Jasně, že ne. Prostě mu řeknu, že pro něj mám nabídku, která se neodmítá. A vážně je nutné něco takového udělat. Víte, jakmile se šéf dozví, že jsem ukradl žatecký Chávez, buď mě zabije, anebo mě vyhodí. A pro mě je jedno horší než druhý, protože já nemám nic jiného na práci. Nemůžu dělat nic jiného. Narodil jsem se do špatné společnosti, do špatné rodiny, ve špatný čas. Táta, ještě předtím, než jsem se narodil, popustil mamku, protože jí mlátil. Mlátil a ona kvůli tomu začala fetovat a proto se ze mě stala takováhle zrůda. Ve 4 letech, kdy si jiný kluci hrajou s autíčkama,
jsem já už začal s mytím a krádežma. Vždycky, když jsem šel do obchodu, tak jsem čmajzl pár krabiček cigaret, který jsem pak někde prodával. Víš, stačilo to na nějaký to menší živobytí. Mohli jsme platit nájem, měli jsme taky na jídlo, ale hlavně, to nejdůležitější, mamka měla ten svůj herák. Herák, kterým se tak ubíjela. Čím jsem byl starší, tak krádeže v obchodech už nestačily. Bylo třeba vymýšlet jiný kšefty, nějaký, který vynesou víc peněz. Takže jsem se sešel s pár typkama z ulice a začali jsme. Zlatnictví, auta a peníze se řinuly do kapsy. Měli jsme dost na nájem, na jídlo a hlavně na máminy herák. Jenže jednoho dne jsem přišel domů, našel jsem ji na gauči. Byla v prdeli. Poslední šladnutí. A já jsem si tehdy uvědomil, že to, co dělám, možná není správný, ale je to jediná věc, kterou můžu dělat. Ujal jsem mě děcák, vyrůstal jsem v děcáku, kde jsem se potkal s Rigobertem a s Rodrigem, což byli docela mý dobrý kamarádi. Jenže já jsem měl trošku jiný ambice od života. Chtěl jsem vystudovat, což se mi taky povedlo. Nečekal jsem to, udělal jsem maturitu a už jsem viděl ten svůj nový život. Americký jsem to mohl být. Jenže Rodrigo jednoho dne ke mně přišel a řekl: hele, mám strejdu v Mexiku, který nám zajistí dost výdělečnou práci. Jelikož jsem neměl co ztratit, tak jsem ji prostě vzal. Vzal jsem ji a posral jsem si tím život. A radši si zvykej, jsi jenom bastard se štěstím, který ho nečeká nás v celé lepší společnosti. Jdem. Čeká nás skvělý obchod, jen tak radost. Pan Silvestr? Ano, co si přejete? Mám pro vás nabídku, která se neodmítá. Vím, že děláš s drogama, tak vynech to běžný, že nevíš, o co jde. Počkejte na mě venku. Tak jakou si dáš? Kafe, latte, cappuccino, horkou čokoládu, bílou horkou čokoládu. Něco takového? Si dám horkou vodu. Takže jsme to skončili. Na další kameře je vidět železný zábradlí, který je hned vedle Puela a Eugena. Protože víme, že zvuky jsou jen vibrace o nějaký frekvenci, tak se to zábradlí bude opravdu nepatrně hýbat. Naštěstí naše kamera má Ultra HD rozlišení a vysoký framerate. Ten je hodně důležitý. Když si nakreslíme graf s frekvencí a časem a v něm uděláme jednoduchou křivku frekvence, třeba 30 Hz, tak bychom v případě, že by ta kamera snímala 30 fps, viděli to zábradlí pouze v jednom bodě. Žádný pohyb by nebyl vidět, protože ten zbytek by chyběl. Takže potřebujeme aspoň dvojnásobek té frekvence, což naše kamera má dostatek. Potom je potřeba zbavit se šumu videa, protože náš program by to bral jako pohyb. Stačí převést obraz do černobílý, zvětšit kontrast a hledat okraje. No a pokud se nějaký pixel pohne, tak pixely na jedné straně budou světlejší a na té druhé tmavší. Takže vezmeme ty světlejší, odečteme od nich ty tmavší a to nám dá číslo, který můžeme sledovat v čase. S tím získáme přibližný přemístění za nějaký čas a s trochu filtrace získáme i původní zvuk. To by mohlo fungovat, co myslíš? Jo, určitě. Rodrigo, když se vrátí z Mexika, tohle si s ním vyřídil. Slyšel jsem Rodrigo? No to mě poser, no tak to je jasný. Ty děláš pro Puela. Stráže, kameru. Kurva, to jsem nevěděl. Hele, někdo Puelovi píše na mobil. Je to video? Můžu to hodit do notebooku. Ahoj Puele, něco tady pro tebe mám. Poznáváš ho? To je Rigoberto. A víš kde? V mém sklepě. A ty máš moje drogy. To je jednoduchá matematika.
vrátíš mi drogy a já ti vrátím Rigoberta. A možná i živýho. Dohodneme se. Tady to vypni a pošli mu to. Počkej, tohle video ale přišlo jenom nám? To můžeme nějak využít. Co kdybychom nachystali nějakou past? Můžu to video poslat Miguelovi z Kolbisova čísla. Nepoznáš, že jsme mu to poslali my. A zároveň s tím mu pošlujeme zprávu, ať se dostaví na místo a čas, který si zvolíme. Zkus najít nějaký odlehlý otevřený místo. Jo, už na tom dělám. A zároveň s tím pošleme Kolbisovi spůlova čísla úplně to stejný. Jo. Jen kam ti míříš? To je geniální. Zavolám mladýmu a možná pochačka víc nám bude hodit. Ale našel jsem takovou malou ranli mezi poli tady. Super. Já mezi tím zjistil, co si pojel s Eugenem říkal u té řeky. A vypadá to, že v tom jedu spolu. Takže vlastně chytíme dvě... No, vlastně víc much jednou ranou. Ale počkej, to se všechno zjistil za tu chvíli, co jsme tady? Však jasný. To nebylo tak těžký. Teď už stačí jenom poslat to video. Jefe, viděl jsi jen un mensaje a usted? Tak mi to. Tak co pak píšou? Místo setkání a čas. Paráda. Ty víš, co máš dělat. Zbytek vezmete Rigoberta a jdete se mnou. Ty vidíš. Okay. Tak jsem tu. Vydržte chvíli. Ahoj Puele, něco tady pro tebe mám. Víte co? Pojďte se mnou. Můžeš mi kurva vysvětlit, kdo jsi a proč mi El Colby právě poslal video, kde je jako rukojmí jeden z mojí party a chce po mně drogy, který jsem údajně ukradl. Jsem tvůj průvodčí do zaceně prachatýho života. A ty drogy jsou tvoje jízdenka, za kterou se musí něco zaplatit. Jak jsi zjistil, kdo jsem? Mám své zdroje. Teda, měl jsem. Takže jsi ukradl drogy, který mi chceš teďka prodat. Proč bych to měl dělat, Akorát bych si postral už tak dost postranný vztah se žateckýma čávus. Navíc pořád nevím, kdo seš. Třeba si zastraný Polda. Tak hele, Šéfe, můžete mu věřit. Jde mu jenom o prachy. Kdyby to tak nebylo, už dávno bych byl sešitej v lochu. A co se Poldu týče, jednoho odpráskl, takže bych to bral jako dostatečný důkaz. A jinak, moc rád vás poznávám. Fajn. Pořád to ale není výhodný. Takže to změníme hezky v můj prospěch. Pojedeme všichni společně i s drogama na předem domluvené místo a potom tě předáme Kolbisovi i s jeho matrošem. Výměnou za mýho kumpána v zajetí. děláš obrovskou chybu. Drž hubu nebo ti zlepím. Svaž. Nech to. Snaž se moc nekřičet, ať si setří vzduch. Bůh ví, jak dlouho tam budeš. Sundej mu to, rozumím, hovno. Tvoji smrt si užiju, ty sráči. Hádám, že to on tě do toho zatáhl. Neměl jsem na vybranou. Poldové šli po mně, ani nevím, jak na mě mohli sakra přijít. Zdrhal jsem hrozně daleko, ale narazil jsem na slepou uličku. Tam mě chytli. Ale on zabil toho Poldu. No, a nabídl mi, že buď pro něj budu pracovat, nebo skončím v lochu. V pohodě, chápu. A co Rodrigo? Chytli ho? Prej je v Mexiku. Já vůbec se mu nedivím. Naposledy jsem ho viděl, když ten chlupatý v kufru zložil na zem. Nebo od té doby nic. Rodriga vyřešíme později. Až tam přijedeš, všechno to hodíte na toho fízláckého zlatokopa. Moje identita pro tebe už neexistuje. Rozumím. S Bohem, šéfe. Hele, už jedou. Tady by nás neměli vidět. Mladý, podej mi daleko. Ano, pane.
Sherry, Sherry lady, going through the motion. Love is where you find it, listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. Take my heart and lose it, make heaven down. The head to the balance, you know I'm a hurry and I get it with a bit. I said, the head to the balance, you know I'm a hurry and I get it with a bit. I said, the head to the balance, you know I'm a hurry and I get it with a bit. Tak se asi setkáváme půli. Co to je za řidiče? To je Frank, ale není to podstatný. Pravda. Podstatný je, že jeden z vás sráčů mi ukradl drogy. Ten sráč, který hledáš, je právě v kufru. Společně s těma drogama. A Rigoberto, co se k nám šel vysrat, to jako mělo být co? Nějaký vtip? Ten, co je v kufru, mě několikrát nakupoval a bylo mi jasný, že to není smažka. Tak jsem na něj poslal Rigoberta. No a dostal se až k vám. O vás ale vůbec nevěděl. Takže vy mi chcete vrátit moje drogy moje drogy i s tím hajzlem, co mi je ukradl, výměnou tady za Rigoberta? Přesně tak. Nechcem žádný konflikt. Tak jsem s tím. Takže vy idioti jste si jako mysleli, že těm sračkám uvěřím a že to bude bez následků? Toho vašeho Rodriga bylo dost jednoduchý najít, ještě furt má v Mexiku svoje lidi. Ne, Koby, prosím tě, nedělej to. Pojď si o tom promluvit. Pozdě. Sí, señor. Sí, todavía está aquí. Puedes venir por él. Él está solo. Sí, gracias.
Slyším, utíkaj. Tady mají debauzuj, něhlin, manzi maluve. Já vám pomůžu! Dělej! Otevři to! Hej! Tímhle tempem všichni pochcípáme! Tak ty chlupatý pošlem do píči! Co jdem dělat? Já nechci umřít! Chodíme tam flashbanga s drámem! Ne, počkej, Franku, ty jdi do auta. Tak tohle je ten hajzl, co mi to všechno ukradl, jo? Jo, to je on. Co ty svině? Ty se to na mě zkoušíš hodit? Co to má znamenat? Tak to by mě teda taky zajímalo. Tak fajn, zapte mě a o všechno přijdete. A proč myslíš? Všechno je to v kufru. Než bys něco zkusil, tak máš z prdele cedník. A co je v kufru? Ty jsi sám snad koukal? Franku, koukni se do kufru. Ty vole, to jsou samý prázdný pytle! Ale jak je to kurva možný? Vzpomínej. No jo, když si jel najít Miguela, ty. Přesně tak. Ty myslíš, že bych si nepustil své drahocenný zboží? A co teď jako? Nech započne aukce! Co pak to tam máme? 3 tašky po 4 kilech? Slyším 2 miliony? Slyším 2 miliony? Ten chlápek mi pěkně pije krev. Tak co, kdo přihodí stovečku? Mega 2, no pojďte! Ty vole, teď jediný dobrý kupec je tamhle Kolbis. A proč bych já, kurva, kupoval svůj vlastní majetek? Ale no tak pánové, přece po mně nechcete slevu. Kurva, nestačí přijít ani pásem v prdeli! Mám toho už dost, kurva. Nikdo nebude nic prodávat ani kupovat. Co jsem ti ty vole udělal? Stalo se z tebe zrádce. A vlastně hned několikrát. Myslíš jenom na sebe a hlavně na prachy. Kurva, pojeli neblbni, já ten matroš potřebuju.
A ty drž taky hubu. Ty jsi ze všech největší svině. Jen co bys ty drogy dostal zpátky, prodával bys je dětskám na ulici a zasral bys jim jejich ten skurvený život. Ty jsi největší svině a schní v pekle. Kámo, nech ho, něco vymyslíme. Rigo, já už takhle další jít nemůžu. Tenhle život fakt není pro mě. Prostě končím. Franku, nastup si do auta, jedeme. Kam chceš jet? Někam. Tak kde jsou? Zlobať a řeknu. Hele, povím ti to takhle. Máš jenom 2 možnosti na výběr. Buď tě teďka oprásknu a nikdo ty drogy už nikdy nenajde, anebo tě nechám žít, ale ty mi na oplátku řekneš, kde ty drogy jsou. Tak či tak se jich zbavím. Do pekla se mi ještě nechce. Můj táta vždycky říkal, lepší chcípnout bohatý a starý, než mladý a chudej. Dobrá volba. Franku, nech se jim navigovat. Jedeme dál. Dobrý den, jmenuji se Puel a chci souda. Ven. A co jde? Dobře. Co s tím? Co s tím je? Nic. Co s tím mám dělat? Blázíš! Hej! By to mělo být. Ten signál je už dost blízko. Ale tamhle. Kde je Puel? Prdeli! To nevadí, na podruhého najde. Ty už to máš ale spočítaný, když špinavá krysu. Tohle za Raymonda.
Se vrátí. Vrátí se. Se vrátí.